to ten je daleko. Uhni mu z cesty! Peťo! Uhni mu z cesty! Peťa mohl být mrtvý? Bylo skvělý! To bylo skvělý, ty vole! Tak a to už máme Láďu. Ze Zubajze. Schválně někdo vybere tu zatáčku, jo? Nějakou zatáčku dáme se vlastně vybereme. Dejte chlapi. Co ukažte. Kurva, já jsem udejchaný, jak to neudržím. Daleko jak silně. To je boží, no, to bude jako si. To prdel. Mě zajímá, jestli to bude slyšet ty zvuky z toho. Už je to taky ticho. No co je, tyhle přestávka nebo co?
Ty vole, boží. Boží. Já jsem měl, co vypadalo tak nádherně. Hele, tráva, jo? Petr vydává trávu z dětsky, protože jezdil po trávě. Asi málem do trávy. Říkal, že se musel vyhybat Láďovi. A bum. No, pěkně, Láďo, dobře, no. Na té žluté jsou dva. Spadli, ty ono to jako není, když řízneš tu zatáčku, ty vás sekne se to, ty pičo. Já jsem tady asi na té česky ještě nepil, mě to připadá takový divný v těch kanálech. Ty pičo, to je bomba jako svině, já jsem si projel až nakonec a většinu na plný plyn. Skoro furt jsem měl plný plyn, akorát tady, když jsou ty ostrý zatáčky, jak jsem... Já právě na ty zatáčky některý tak mám Co? No já tak ono to vždycky někam vede, no. Tak to nezastavíš už, vědeš. No musíš se otočit, musíš udělat smyk otočku, no. Jsem to tam udělal, už jsem viděl, ty vole, tráva, otočka jak prase. Nejprve proti vlastně lidskému rozumu musíš přidat plný plyn, víš, když si chceš rychle. Tak jdeš, pojď. Už na to 7 dáme. Ty háčky tady, ty vole, na tom drátě. Budou mě to tady tlačí, no. Tak zajď tam, jak byl Petr, tamhle, na té trávě. Tady, já došáhnu na zem tady. Sice teď na zemi jako nestojím, ale došáhnu. A je tam bláto? Ne, to je beton.